Na svém rozvoji stále pracuje obec Dolní Bojanovice. Letní měsíce se vedení rozhodlo využít ke zbudování nových chodníků, vybudování odborných učeben a dokončení rekonstrukce elektroinstalace na základní škole a k výstavbě lesní cesty v lokalitě Stupava. V následujících minutách vám zmíněné projekty detailněji představíme. Teď se nacházíme v ulici Spodní Pustá a momentálně tady probíhá vlastně výstavba nových chodníků. Oni historicky tady v ulici ty chodníky byly, ale rozhodli jsme se vlastně tady ten chodník vybudovat znovu, a to z důvodu zvýšení bezpečnosti, především pro děti, které tady chodí do školy. Celé dílo by mělo být hotové do konce měsíce září, takzvaně dohodu v Bojanovicích. A začali jsme vlastně teďka o prázdninách, právě když tady není takový pohyb těch dětí. Současně se tady před vybudováním chodníku musel posunout veřejné osvětlení, takže tady máme vlastně dvě veřejné zakázky. To veřejné osvětlení realizuje firma E.ON Energie a chodníky nám tady buduje firma Inženýrské stavby Hodonín. Celkový rozpočet projektu činí necelé 3 miliony korun. S tím, že kromě tady toho chodníku se ještě budoval chodník ulice Rýnská, ten už je hotový. A mezi těmito dvěma uličkami a současně ještě v křižovatce s uličkou školní se bude dělat zvýšená křižovatka. Právě taky pro to zpomalení dopravy. To vybudování chodníku je trošku náročné s tím, že vlastně lidi mají různě usazené vjezdy do domů, takže čtyři ty vjezdy jsme museli znovu v podstatě předláždit. Ještě vlastně některé nejsou, některé už jsou hotové. Tak chtěla bych poděkovat i tady zde bydlícím občanům za pochopení, že tady toto pro ně není příjemné. Dalším investičním dílem je výměna kanalizace a oprava místní komunikace v ulici Cihelny. Původní kanalizace totiž byla ve velmi špatném technickém stavu a v důsledku toho docházelo k poškození komunikace. Původně tady byly panely betonové a teď bychom to chtěli nahradit povrchem z dlažby. A kdyby to mělo být hotové? A také doufám, že se to podaří dohodu, takže do konce září. Jak můžete vidět, tak teďka už je to ve fázi, že ta kanalizace je téměř vyměněná až po opěrnou zeď, která se má taky teda budovat vlastně nově. A vedle ní se nachází rampa pro vozíčkaře, pro cyklisty a případně maminky s kočárkama a schodiště, takže toto celé se bude dělat nově. Ještě jsme v rámci toho provedli zokruhování kanalizace kolem bývalé stolárny, tady té budovy, protože vedla přes soukromý pozemek, takže aby jsme to měli na pozemku obecním. Celkově je to investice asi za 8,7 milionů korun. Realizuje nám to tady firma Světelsky. Letní prázdniny obec pravidelně využívá k opravám na místní základní škole. Chtěli bychom letos dokončit rekonstrukci elektroinstalace, takže letos by měla proběhnout čtvrtá a pátá etapa. To provádí firma Veos. A ještě další investiční akce je tady vlastně vybudování odborných učeben. Teď momentálně se nacházíme v místnosti, kde bude odborná učebna pro fyziku, chemii, přírodopis. Takže by tady měli vlastně potom být vybavení tady nábytkem právě pro tady tyto předměty. Momentálně tady teda spíš vidíme ty stavební práce, takže až se podíváme příště, tak si myslím, že už to bude ve větším rozsahu. Jedna odborná učebna by měla být tady tato velká a pak ještě v podkroví základní školy by měly být vlastně dílny pro žáky. A jaký je rozpočet na tady tuto rekonstrukci? Je to asi zhruba 3,5 milionu korun. Na závěr reportáže jsme se přemístili do obecních lesů v lokalitě Stupava. Je tady vybudovaná, jak vidíte, zpevněná lesní cesta a podařilo se nám teda získat na tady toto dílo dotaci ze Státního zemědělského intervenčního fondu. Takže celkové náklady byly kolem 6 milionů korun a dotace ve výši 80%. No a důvodem, proč jsme vlastně tady tuto cestu vybudovali, je to, že tady jsou teda pozemky obce. Obec má asi 160 hektarů lesa a při těžbě vlastně byl problém potom doprava toho dříví. Takže v podstatě je to budované, ta únosnost právě i na ty kamiony, aby se to dřevo mohlo z lesa expedovat ven. A samozřejmě pro procházky pro občany. Nevede ta cesta přímo až ke zdroji pitné vody Kohoutek, na to se nás někteří občané ptali, ale mohli jsme žádat dotačně jenom právě na cestu, která byla v generelu tady těchto lesních cest. Takže možná Kohoutek někdy do budoucna. Paní starostko, kdo se na výstavbě podílel? Tak vysoutěžila to firma Světelsky. Ano, a s nima se velmi dobře spolupracuje, takže jsme spokojeni.